Takže hej, já vás vítám dalšího videa. Dneska to nebude úplně jako klasické video, jako vždycky Minecraft. Dneska to, dámy a pánové, bude něco trošičku jiného. Jo? Jenom fakt jako maličko jiného. A můžeme začít. Už zase tady si musíme vybrat. A dáme Battle Royale. Battle Royale mě jakoby docela šly, když jsem hrál naposledy, takže doufám, že mě půjdou úplně stejně i teďka, abych se nestratnil na videu. Dobrý, takže já si nastavím židli na to, abych mohl hrát. Nebyl si dám třeba takhle sem. Tak. A jdeme hrát. Dobré, jsme tu. Já bych prosil, jo, na nemocnici. Tam na té je také nemocnice toho hospitalu. A nebo jako helikoptéra, že tam parkuje. Tak, a teďka jdeme dolů. Ují. Takhle. Protože tady, takhle, tady je hodně těch beden, vidíte to? Ježiš. Zbraň chci. Dej mi zbraň, mám zbraň. Já mám docela dobrou mušku, takže se nemáte o co bát. Ok, nice. A tady týpek. Nice. Dámy a pánové. Co pohodička. Uka. Co pak to na to nechci. Jo, tady ty pistolky jsou dobrý. Kde? Ten někdo chodí. Tady je. Neymar! A to není Neymar, to je Hulk. Nevadí. Každý si občas někdy splete. Nechci. Night Hunter, ten Night Hunter, ten je dobrý. Ale já budu používat ty pistolky. Kde pak je kdo? Lak. Tady je kamarád. Jdu kamarádka, dobrý. Jsem se bál, že bude po mně. Co to je? Turetka, nevadí. Potřebujem. No, jsou ty pistolky. Skráv, šlo tady nahoru. To nejde, tady se dostat. Tady je, aha. Hop. Bum, muška. Yeah. Tady dole někdo je. Tady je. Přebijím. Mám ju. Hezky. Nice. Já si přebiju. A jakože šel bych trošku snipit, protože za mě se snipení něco vyplácí. Ne. Dámy a pánové, počkejte chvilku, jestli umřu, tak je to škoda. No, počkejte prostě chviličku, díky. Jau. Dobrý chat, už to funguje? Jo, dobré. Nefungovalo mi Míšo, omlouvám se. No, takže koho tady měli máme? Nikoho nevidím. Já půjdu blíž tady k tomu. Jo, tady je zóna. Já tady nikoho nevidím. Je tady někdo, vidím tady někoho. Mám je. Hej, tak reálně toto se vyplatilo. Oni spolu fajtili, by měli málo. A já jsem mi prostě teď toto dodělal. Ale
Pak to tady vidím, snipe. To nedopadne někdo. Headshot. Hop. Hop. Vezmu si toto. To někde. Je tady někdo. Umře. Dobré. Jako, zatím si myslím, že tady tomu se úplně nedá říkat strapnění, jako. Poslední 3 přeživší, kámo. Hej. Kde jsou ti mamlasové? To nechci. Taky ne. Ten štíci asi vezmu. Taky nechci. Náboje beru. Kde seš? Tady je týpek. OK, tak toto je strašně OP. Dámy a pánové, možná to bude první místo. Když dám teďka první místo, tak vy dáte odběr. OK? Fakt? Tak to budete koukat. Už se těším na odběry. Jdeme jezdit. já se divím, že to autíčko nikdo nezebral, ono je strašně dobrý auto. Ne, musím to otočit. Káně, kde ten týpek je? Já vím. Takhle jsem. A teďka reálně, jak moc jsem nápadnej. Asi hodně, když ona mě ví. On je tady. Už. Tak. Děkuju za odběr. Já si toho vážím. Ne. Dobrý, jako první místo máme 1 kill, ty fado. A jdu znova. Battle Royale se musím říct, že fakt jako hodně baví. Takže. No, doufám, že nemám vyplý dobrý. Vypadá to, že vyplý mikrofon nemám, teda aspoň doufám. A jdeme zase hrát. Tak, dobré. Já bych teď pokračoval tam na to místečko tam dole. Jak je to žlutý, tak a můžu. Tady. Když jsme hráli s kamarádem, tak on chtěl jít sem, protože tady to prý je dobré, tady jsou prý nějaké docela dobré věci. Já už dám plachticu. Vypínám plachtění. Mám dobrýho dráčka na hlavě. Jo, co tady máme? Raket, amo. Je tak takový štěstí. Tak tady to. Toto je hodně dobrá gana. A taky tady je. Bum. Hodně špatný týpek. No dobrý, zase tak špatný asi nebyl, no, tak jako. Omlouvám se. Už je tam tady někde auto. Please. Co? Tady je pro nějaké auto. Čekej. Nechci toto pistolku. Tak. To. Je auto. Mám si ho brát. Mně se úplně nechce. Já si radši vezmu do ruky svůj raketo launcher. Já to úplně nechci. To bylo zábavný. Asi nic nepotřebuju. Tak. Ještě pár nábojů máme. Hej, guys, vidíte tady někoho někde? Bum! Ono taky! Dnesky.
Fakt nice. A co toto? Aha, to je toto. Co to vůbec? Je tady někde někdo? Jedu na 7 a znova jedu. Teďka, když vyhraju, tak dostanu od vás... Kámo, co si myslíš? No, co si myslel? Proti profíkovi se nevyplácí bojovat. No dobré, to nejsem profík. Nahoru, já jsem ještě docela jako starter, jakoby. Ano, toto je ještě starter, takže proti mně můžou jít o hodně silnější hráči, než jsem já, takže... Kdyby proti mě šli teďka, tak by byl docela v prčicích. Toto nepotřebuju, vezmu si to. Hop, trefím. No, to je taky to. Tady potřebuju, kámo, kolik to ještě 15 lidí? Hej, kde, kdo? Tady ráně nikdo není. Bum. To je. Bum. Jo, a víte co, já radši utíkám. Ta zóna je docela malá a je nás 13. Jo, ok, to je tady. Dobrý. Konečně nějaký fight tam, on mě trefil. Halo? Přece všichni tak slabí. Jak hodím granát. Už tady se střílí. Bum! Bum! Jo, co se děje tady? Vtipně už, dobrý. Konečně chcípla. No. Přebiju si raketomet. Půjdu... já si vezmu toto. Kolik dá se? 8? A když... Jedná se tady reálně docela hodně a... Kde je kdo? Oni jsou podle mě všichni u borderu. No, někde je tady. Aha, ahoj, ne! Já se omlouvám, ale to asi nevyhraju. Pomoc. Nice. Kámo. Hej, skill. Totalita. Hej, co to bylo? 1v3? Dobré, sky. Jako... Oni jako neříkám nic, ale oni mě reálně nezabili ani 1v3. Bum! Si přebiju. Co si na mě dovoluje tady ten tvorec? Bum. Easy, první místo, tady to už je poslední. Ne, není, aha. Kde to? Taky to nefunguje. Musím. Yes, kámo! Máme to! Další první místo, tentokrát mám 14 kg dokonce. No ty kráso! Oh my god! Já jdu znova, to je prostě, to je úplně insane. Já jsem to vyhrál prostě. Tak díky za like a odběr a teďka nevím, teďka si to zahrát, prostě nevím.
No jasný. Ej, tady ta hra mě baví. Já jsem by strašně ke vlogu nehrál, ale asi to začnu zase hodně hrát, protože toto je fakt. 20, ok. 20 nás tady je. 23, 24, 25, 26. Tak všichni tady popadali. Ej, ne, kam letíte? Já? Hej, cože? Letím plnou rychlostí. Ok, tady je týba. Jo, ok, já pošlu týpa ženy, ale ten týpek tam bude dřív. Ok, co to je? Pomoc! Pomoc! Ne! Kámo, hej lidi, toto jsme úplně nedali, no. Tak ale toto bylo úplně... Co? Sakra. Hej, tohle, toto. Reálně já vám říkám, že toto byl úplně ne... To byla ta nejhorší hra, kterou jsem kdy zahrál. Vám říkám, teďka, tady do mikrofonu. Ne, tam prosím, teďka. Prosím, že se mi to konečně vydaří, já to potřebuju, aby se mi to podařilo. Protože pokud vidíte, jaká tady v rohu, tak potřebuju ještě kousek, abych měl bed 012 rank. Pošlu pár XPček, teďka když vyhrajeme první místo, tak by jsme měli už mít to, takže asi jdeme se snažit. Já jsem vyskočil jako první, myslím. Letím, těli kamo letí. Co nejvíc dolů. Tak ty baráček. Potřebuji přistát za ten baráček. Už padej, ale, padej. Už mám zbraní, kámo. Dobrý, teďka, ať si na mě třeba někdo troufne, mi to nevadí, jako. Spíš já si troufnu na něj, no. Bum. Jsem šotnul dozadu. Ty jsou vystřely, tam jsou. Ví o mě a dává debu. Ne. Tak lidi jako... Hej, mně se přestalo extrémně dařit třeba. Dobrý, klid. Dám back. Co? Dáme si, nevím, co se dáme. To třeba. Dobrý, chill, cool, dobrý, tu battle. Absolutně to, co jsem reálně nikdy nehrál. Mě docela zajímá, jak se mi to podaří. Ukažte. No to je tady to. A já mám tady tu kůž, takže nice. Ne. To mi se vůbec nedaří. Ne, tamu! Hýrání vůně prostě zabít přes zeď. Tady. Tady u mě super, něco u mě blízko. Přebijím. Ne, tamu! Ty... Utíkej!
Máme ho, chat. Armory? Pojď. Ne, kámo, proč? Aj sámo. Dej to peněz. Utíkej, Adam, utíkej. Ty šustě ty penízky. Je tady, jsou tady. Je tady, yes. Ček, pomoc. Bum. Je tady, pomoc. Ejmo. Yes! Hej, máme vyhraný. Hej, teďka jsem to potryhard, ale tak jsem chci tak 40krát. OK, 6 kg, to je docela dobrý. Nice, máme 12. level. Já vám děkuju, že jsem mohl mít další level. Ale to asi kvitnout, protože už tady nikdo není. Nepůjdu. Takže. Tak. Jinak, abych vám připomněl, nezapomeňte dát like a odběr za reály. Co tam ještě vyprostřed? No nic, tak nevím, no. Já si chtěl otevřít poslední 2 čestičky. Malý ty nejhorší čestičky, ok, jako knížka. Ale či jako knížka docela dobrá. I tam prostě. Další bednička, pojď. A je to, jo, to už jsem jednou dostal, v pohodě. Nice. Už ale nemám 10 klíčů. Co máme tady v armory? Je tady to zbrání, asi jdu update prostě. OK, nice, teďka budu dát brutální damage. Co to je tady? Co to je? Tohleto. Co tady sedí? Sets. No, co? Co to slyšíte mě? Ale doufám, že jo. No. Nechci. Dobrý, tak pec, ok. Jdeme si rare. Krabík nějaký. Ok, epic. Nice. Ten white bear je docela dobrý, ale tady ten. To je strašně dobrý. To je totiž mythical. To je hrozně OP. Nějaký tady něco, nemám nic. Ok, jo, já můžu vykraftit nějakou tady tu zbraň. To je dobrý. Tak to je docela pohoda. Special. Můžu mít jako special draka tady. Ok. Ještě mi do komentářů napište, jestli mám hrát Minecraft, nebo tady tu hru. A nebo jestli mám hrát oboje. No prosím, napište mi to do komentářů, oboje Minecraft nebo Pixel Gun. I ta hra se jmenuje Pixel Gun. Jo, tak já si myslím, že toto video již nyní můžeme ukončit, tak asi bye bye.